vypadá to, že party je plném proudu. Wow, Alice se rozhodla udělat tuhle úžasnou party ještě víc cool. Podívejte se ty mě mozní mafinky. Mňam. A co se děje? Zvolni do hosty. Lidi, nemlčte. Začíná to být trochu děsivé. Ujoj, to je Wednesday. Co to má na hlavě? Lidi, myslím, že čas, abyste odešli. Nebo ještě líp, utíkejte. O co jí jde? Co? Ona tancuje? Kdo by řekl, že Wednesday umí tak skvěle tančit? Podívejte se na ty pohyby. Wednesday je úplná královna tanečního parketu. Škoda, že to nikdo neviděl. Je čas jí spát. Pane tedy, hlídej mě, zatímco budu spát, jo? No jasně, že budeš. Teď už budu spát pěkně v klidu. A tady je pan kostlivec. O, něco mi to chybí. Jasně, moje oblíbená maska na spaní. No doufám, že se budou zdát nejhorší noční můry. Jo. Co se děje? To je zemětřesení? Vážně? Poslouchat si tou hudbu tak pozdě? Jo, vypadá to, že někdo vůbec nerespektuje své sousedy. Mimochodem, někdo musí jít do školy, víš? Promiň, Alice, ale v takovém hluku rozhodně spát nemůžeš. A zdá se, že Alice má nějaký nápad. Co to je? Sluchátka? Proč poslouchat hudbu? Ty nemáš dostat svého souseda? Teď je dala do krabice. Co to má za lubem? Ty taky nic nechápeš, Wednesday? No, čau, co chceš? No fajn, pojď dál. Zdá se ti, kromě Alice neví, co to má za lubem. Ona se rozhodla svému hlučnému sousedovi sluchátka, aby nebyl tak hlučný. To není špatný nápad, Alice, ale něco mi říká, že to nebude fungovat. No, co na to říct? Alice není moc dobrý vyjednavač. Ale byl to dobrý nápad, tím měl trochu smůlu. Wednesday, možná s ním promluvíš ty? Promiň, Alice, budeš muset chvíli počkat. Já už jsem... co to je? Vypadá to, že se Wednesday rozhodla porazit svého souseda v bytě o nejhlasitější koncert večera. Podívejte se na ten reproduktor. Wednesday vytahuje kytaru. Pozor! Přichází skutečný rok! Páni, jedna nota a náš tyranský soused bude celou noc spát jako mimino. Sladké sny? No, jak byl říkal Wednesday, strašné sny. Hele, hudba přestala hrát? Jak se to udělala? Wednesday, povíš mi to? Ať to zůstane jedním z mých strašných tajemství. Každý ví, že nejlepší oslavy jsou oslavy narozenin. Jo, tanec je v plném proudu. A písničky? No, je čas na dárky. Co máš pro oslavenkyni, Alice? Dětská encyklopedie. Jo, nezdá se, že by tvůj dárek ocenila. Alice, jsi si jistá, že dobrý nápad se sundávat věci a dávat je svým kamarádům? No, asi je to lepší než dětská knížka. Cože, i náhrdelník? Co na to říct? Kdyby se Alice zúčastnila soutěž laskavosti, určitě by vyhrála. Páni, ještě jí dala peníze. A iPhone? A kabelku? Jsi skvělá kamarádka, Alice. A teď už nic nezbylo. A kdo to je? Wednesday. Taky dal oslavenkyni dárek. To je tak milé. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co to je. A proč Wednesday couvá? Mám z toho špatný pocit. Dárek se otevírá na raz, dva, tři. Ale ne. Celý obličej a šaty oslavenkyni jsou teďka promočené tou zelenou barvou. Wednesday to bylo prostě hrozný. I když pro ní to asi zní jako kompliment. Holky, proč se nebavíte? Večírek je v plném proudu. A děkuji za pozvání. Mimochodem, ten dort je skvělý. Základní pravidlo dobré narozeninové oslavy je nezvat Wednesday. Vypadá to, že by se někomu hodila malá pomoc. A proč jsou ty horní police ve skřínkách tak vysoko? To je hrozný. Ještě že na blízku Alice. Ona vždycky ráda pomáhá lidem v nesnázích. I když ty nesnáze spočívají moc vysoké polici. To je ono. Dobrá práce, Alice.
Tak, co pak to tu máme? Vypadá to, že tenhle chlapík potřebuje pomoc. Pozor, máš rozhozenou tkaničku! To už je lepší. Alice, ty jsi tak hodná. Škoda, že ti lidé nikdy nejsou vděční. Páni, teta má teda bitvu. Jo, Alice, teď nemusíš rozptylovat. Hej, kdo zase osvětla? Kde je kdo? Pomoc! Počkej chvilku, dej mi je. Jo, to je těžký případ. Tak, super. Hotovo. Wow, už zase vidím. Díky, Alice. Oh, dotkla se mě? Vypadá to, že máš hodně problémy. Benzdy, co chceš udělat? No, a on právě začínal koukat na svět novýma očima. Tak, co pak to tu máme? To tě naučí dávat pozor. Benzdy dneska nemá slitování. Ty nevidíš, kam jdeš, nebo co? Uhni mi z cesty. To už je lepší. Benzi, ty jsi prostě hrozná. Páni, vypadá to, že dneska naštvala ve škole až moc lidí. Wow. No co, Benzi, jaký máš teďka plán? Myslím, že na čase utíkat. Kdo by se vrkem ní nedal zmrzlinu, že jo? Ty jo, podívejte se na to různé příchutě. Kterou sen vybrat? Děvče, přece musíš nechat projít nemocnou babičku, ne? Tak, dejte mi. Promiňte, mohl by se vás pustit. Děkuju mnohokrát. To je oroste, milé dítě. Pusťte mi, prosím, za chvíli mám jednání, víte? A jasně. Ta fronta se pěkně protáhla. Hej, co se děje? Co to? Ahoj, Wednesday. Je tu fronta, jo? Ty jo. Fronta se posledních pár minut tak zvětšila. Wednesday, zase máš něco za lubem? Wow, to je dron. Ale k čemu to je? Myslím, že to brzy zjistíme. Co to je duch? Páni! Utíkejte jako o život! Počkejte chvíli. Tohle všechno byl plán Wednesday? To je prostě hrozný. Ale musí si jí to nechat. Ten plán byl dobrý. A vyšel na jedničku. Tady máš zmrzlenu, Alice. Dva kopečky, jak jsi chtěla. No a Wednesday si vezme zbytek. Co neuděláš kvůli sladkostem? Dneska je super těžký test. Alice, jsi tu právě včas. No, vezme si jídlo a běž na krmit zvířátka. Hodně štěstí. Cože, krmit? To ne. A proč se Alice tak bojí? Vždyť ji nakrmí zvířata. A tadyka už to dává smysl. Podívejte se na ty malé fešáky. Blé. Fajn, vezmu kousek jablka a teďka banán. No, sešel by jsem asi skončila. Teď krysa. Fuj, já se krys bojím. Ale vypadá to, že to budu muset udělat. Tady máš, tenhle kousek síra je pro tebe. Doufám, že ti bude chutnat. No a co dál? Ale ne, ne, to je pavouk. Pavouk musí být ještě víc než krys. To nemůžu udělat, ne. Vypadá to, že Wednesday tak je připravena na super těžký test. A něco mi říká, že to pro ní nebude vůbec těžké. Jdeme z cesty. Takže, co pak to tu máme? Podrž tohle. Tak, to je dobrý. A teď tohle. Co bude dělat? Wednesday, stačí nakrmit. Paní učitelko, měla bys být opatrná. Teď by se mohlo něco stát. Hrozný. Wednesday pustila žáby na svobodu. Ale ne, jsou všude na tabuli. Cože, Chris je taky teďka na svobodě? Tentokrát to Wednesday přehnala. Taky to vidíte? Pavouk! Pavouk je na útěku! Všichni ven ze školy! Pokud nechcete strachy zašedivět. Líbilo se vám video? Pošlete ho kámošům, dejte nám like a my se na to zase budeme těšit. Mějte se, ahoj!